Při cestách za motocyklovým sportem jsme letos, stejně jako v loni, projezdili naši republiku křížem krážem, tak, abychom pro vás připravili ty nejzajímavější informace a záběry ze závodů sidecarcrossu a motocrossu juniorů. Obsahem posledního dílu, který věnujeme Mezinárodnímu mistrovství České republiky, bude slavnostní vyhlášení mistrů motocyklového sportu, které se uskutečnilo v pražské budově autoklubu 13. listopadu 2015. A stejně jako v loni jsme zavítali do Smetanova sálu, kde byli oceněni mezinárodní mistři České republiky a účastníci mistrovství světa a mistrovství Evropy, kteří získali ocenění do 3. místa. Ze slavnostního večera jsme vybrali vámi známé tváře z pravidelných seriálů a pozvali je před naši kameru. Mezinárodní mistři republiky 2015 v sidecar crossu Václav a Marek Rozehnalovi. Kluci, 17 krásných let, dlouhých výsledky, nejlépe 5. mistrovství světa. Jak to vidíte, podíváme se na tyto výsledky? A tak ty výsledky, bych řekl, my víme, co za těma výsledkama bylo a prostě člověk, víš to asi sám, Petře, že možná ty nejlepší vzpomínky nejsou ani ty, když vylezeš na tu bednu, ale vlastně ty vzpomínky na ten závod samotný. Takže spousta vynikajících závodů a spousta vynikajících lidí kolem. No. Nebude to chybět? To se uvidí, to ti řeknu možná za rok. Jasně. Určitě to chybět bude. Mezi oceněné patří mezinárodní mistři republiky 2015 v motokrosu třídy Junior MX Petr Polák a Radek Větrovský. Navíc jsme přizvali i čerstvě pasovaného rytíře Martina Venhodu. Letošní sezona u tebe, prosím tě, letos přišlo potom zranění, což tě zastavilo. Bylo to škoda, ne, tady v boji s tvojím kamarádem? No, byla to velká škoda, no, určitě. A teď jsi už v pořádku, budeš se připravovat na novou sezonu, to znamená, trénuješ? Jo, už trénuju a už je to v pořádku, ta ruka. Ty jsi tady, tvůj kamarád z začátku mistrovství republiky, jste se bojovali, potom ses dostal do výborné fazony a potvrdil jsi to i za hranicema. Ano, tak dařilo se mi ve španělském Elmolar na mistrovství světa, kde jsem byl 3. Petře, co ty, letos mistr republiky v kubatuře, už jsem slyšel, že jsi přesedlal na vyšší kubaturu motocykl, jak to vypadá? Tak určitě je to lepší motorka, jede se mi na tom líp, na tu 85 už jsem byl hodně velký. Ano, to jsme viděli, takže ten přechod zvládáš, jak si troufáš, pojedeš tady u nás vůbec, nebo jak to vypadá? Já jsem slyšel, že zakládáte tým a možná budete více zahraničí než u nás doma. Tak snažíme se nějak jako se skontaktovat s nějakými belgickými týmama a tady v Čechách bychom měli určitě juniorský mistrovství republiky i to seniorský, to se ještě neví za jaký tým, je to všechno v jednání. Václava Hotového znáte jistě všichni z našeho seriálu o sajdách, ale my vám ho představíme s jeho parťákem jako čerstvého mistra v motorskieringu. Vašku, takže druhé ocenění, co motorskiering a co sajdy? Tak motorskiering byl letos dobrý, jako dost dobrý, sajdy byly v podstatě taky úspěšný, nějaký body bod byl ze světa, no v republice jsem vystřídal i dva řidiče, s jedním jsem byl 7., s druhým 12., tak dobrý. Lukáši, seš tady po druhé, to znamená obhájil si tady s parťákem titul, takže jak se těšíš na motoskiering 2016? Pochopitelně doufejme, že budou dobré sněhové podmínky. No, tak uvidíme, jaký bude sníh, ale za letošek jsem moc rád, že jsme to s Vencou dokázali obhájit. Vyhráli jsme vlastně všechny finálové rozjížďky a Venca potvrdil své kvality, já jsem potvrdil své kvality. Někteří lidi nám říkali, že to byl jeden závod, že jo, předtím a že to byla náhoda, tak si myslím, že jsme to potvrdili docela jakože hodně dobře. V roce 2014 jsme sledovali i závody čtyřkolek. Jistě poznáte Zdeňka Poláčka, loňského mistra České republiky a současného mezinárodního mistra v Challenge. Zdeňku, letos se slyšel, že si podal opravdu v zahraničí mistrovství Evropy krásný výsledek. Co je potřeba pro to obětovat, udělat? Tak bylo to spousta času, trénování, příprav. Začalo se vlastně už brzo v zimě, aby všechno bylo 100%. Bohužel na Evropě je povolená jedna motorka, což mě nakonec distancovalo z bojů o 4., možná i 3. místo, ale já jsem s 5. místem úplně spokojený, protože to bylo naše první Evropa a můžu říct, že lepší výsledek jsem si nemohl ani přát. Martina Michka jste již na našich obrazovkách viděli.
mistr Evropy v motokrosu ve třídě Open. Martin, letos zase skvělé výsledky, takže zeptám se tě, jaký bude relax, bude dovolená? Bude taková menší dovolená, ale myslím si, že podle Lexaku to bude perfektní, jelikož teď chceme jít do termálních lázní, takže se tam hodlám pořádně užít, lehnout si, ale já si myslím, že příští týden už pomalu začneme s nějakou tvrdou přípravou a připravovat se na příští rok. Konec těch akcí, vyhlášení, party a zase do tvrdého reálného života. Krásná přítelkyně, bude svatba? Já si myslím, že bude svatba, v tom bych neviděl problém. Před naší kameru jsme také pozvali mistra České republiky v supermotu Pavla Kejmara. Pavle, letošní sezona podle mě nejlepší, vyhrál si závod mistrovství světa, celkově medaile, tak se na to podíváme. Celkově jsem byl čtvrtý, což mi uteklo o pár bodíků, protože jsem poslední závod ještě píchnul a měl jsem takový občas trable, takový betlak, jak se říká, ale nejlepší byla v té Kolumbii, ta velká cena v té Jižní Americe, kde jsem vyhrál obě dvě rundy. Co na to soupeři? Nic moc, nelíbilo se jim to, protože mají přemožitele, jsou Francouzi přemožitele a Italové, takže jako nějaký Čecháček, nelíbilo se jim to. A na závěr jsme vyspovídali naši populární hvězdu ze světa freestyle motocrossu Petra Piláta alias Pilníka. Petře, letos to začalo dobře, potom přišlo to ošklivé zranění, potom zase se dostal do výborné fazony, tak jak by ses na to zpětně podíval? Jak jsi zmínil, začátek roku bravurní, tam jsem opravdu šel nahoru, úplně byl jsem mega spokojený z první závody mistrovství Evropy, první místo, po každý vyhlášení jakoby stupně vítězů a to, takže paráda, potom trénink v Americe, nový triky a to, a potom bohužel přišel velký úraz, vypadalo to v začátku hodně špatně, ale já jsem se nevzdal, dal jsem se dohromady a nakonec jsem se stal vlastně mistrem Evropy, mistrem České republiky v Čechách a daří se, mistrovství světa pořád jedeme, ale díky zranění jsem ztratil několik závodů, tam jsem asi na 9. místě v celkovém pořadí, ale příští rok už se blíží, takže těším se, už se nemůžu dočkat na další sezónu a já jsem spokojený s letošní sezónou. A to bude pro dnešní díl opravdu vše. Přejeme vám příjemné zakončení letošního roku 2015 a šťastný vstup do toho roku příštího. Sportu zdar a motokrosu obzvlášť.